lidičky, je tu zpátky Dancing na 3-4 a se mnou je tu Kuba. Hrajeme hru Team Fortress. Budeme hrát hru Team Fortress. Takhle, budeme hrát hru Team Fortress a Kuba už je v tom vyspělejší, takže jdeme na to. Budu hrát na Turbín, moje nejoblíbenější mapa. Na ničem jiném nehraju. Máš to česky nebo anglicky? Anglicky. Nube. Já radši česky. Já být dobrá Čecha. Já být dobrá angličtina. No jo, no. Máš nepomalý internet, mně se to načítá ještě pomalejš, ale to je jedno na minutku. Budu hrát za skauta. Půjčuju si věci. Ale ne, teď jsem si je nepůjčil na natáčení. Continue. Jdeme do modrých, OK. Co to mám? Jinak moje itemy. Mám hezku na Pyra, jsem dostal z Halloweenu. No, tam ne. Tak jdem na to. Ne, sakra. Tahle Force Naturale tady v tom napřed? Protože má jenom 2 náboje? Ne, protože když skočíš a střelíš, tak ti to odhodí dozadu. Kdybych si za ten short stop, a jenže tohle je silnější. Jo, no. Tak je jedno. Mohli bychom natečit někdy i Minecraft. Klidně, ale to spíš u tebe, ne? Kurně. Haha, zablitě. Ty zaspáje, jo? You will spawn aspy. Spávneš se zaspáje. Já to mám v češtině, protože nevím, abych tomu líp rozuměl. Mám do Diamond Black, jsem si vykraftil. Hodně craftím. Když mám na to věci. Hopla. Ne! Aha. Ty máš meč, jo, no. Já jsem měl i Person Persian, ale já jsem si ho vykraftil. Teda no, z toho jsem si něco vykraftil prostě. Ty máš na to, The Engineera, ty máš tam toho, ne? Za ním. Tady to? Jo, ten. Tady to chci. Jo, to chci taky, protože to je hodně docela dobrý, hodně. Já jsem tady s tím už usek 6 hlav, tady to, a měl jsem 210 životů, protože ti to přidává, teď nevím sice o kolik, ale přidává ti to životy. Jo, já hraju taky Team Fortress 2 a mám na Heavyho, teda na Scouta, mám takový jakoby pití s energiákou, nevím, jak se to, Kubo, říká, ty víš, co mám? Krytl Coca-Cola. Krytl Coca-Cola a je to docela hodně dobrý. Tak když se napiješ a běžíš okolo centry, tak ti to... Tady s tím já už jsem dal taky taunt kill, až někdo půjde. Teď to... Jo, ne! Škoda. Ale to je dobrý taunt kill. Já teď přemýšlím. Ježí, proč na ně mám tohle? Ještě všechno nebylo... Má hetku ještě. Já vypadá to líp. Máš dost itemů? Kolik máš itemů? Asi tak. Ale proč já vždycky dělám tohle? 36. Já měl už 4krát zaplněný 50krát. Kupovat jsem to zkoušel, nějak mi to nešlo. Utratil si peníze jen za nic, jo? No. Já jsem dneska nějaký noob, nějak mi to nejde. Jdu za toho. Kdybych měl tady ten Dead Ringer a half złotých, kdybych dostal, tak si vykraftuju Sharp Dresser. A ty kachničky jsou, díky tomu můžeš dostat lepší item, díky tomu můžeš dostat lepší item. No můžeš jakoby k tomu dostat ne jakoby lepší item, ale můžeš víc kritik. Ne.
Epic zbraň. Že si ti ukazuje, kolik jsi jich třeba zabil. Epic. To je šmejt, on tam dal ten. A to jsem nebyl já, a navíc já jsem modrej. Hopla. Když se nevíte, jak vypadá Sharddresser, tak napište na internet, jak si vykraftovat Harp Treasure. Ale to bychom mohli ukázat. Já na to nemám věci. No měl jsem. Co to bylo? Jak to What? What the fuck? Máš nějakou jako headshot. OK. Kurva. Pardon, já jsem to zprostý slovíčko. Jo, a tady s tím je taky dobrý, když dáš ten save. Taky dobrý. Ne, oni tam staví port. Diamond. Jinak jenom řekneme, jak už dlouho tu hru, Kubo, hraješ? Jenom pro zajímavost. Asi rok a mám nahráno 144 hodin. To je hodně dobrý, co? Jo. A už jsi měl i hodně itemů? Tak spočítej si to 50 krát 4. 200? Počkej, 50 krát 4. 200. Jo, to je 200. Nechte mi chvilku na spočítání. 5. Já vím, moje matika tak trochu zarůstá. 5 krát 4. 5. Počkat. 5 krát 4 je 20. 5 krát 4 plus 20 plus... No, to je jedno. Já jsem zbyl. Ne, počkej. No jinak pro zajímavost 5 krát 4 to je 20 a 0 je 200, Kubíčku. No já vím, kdybych mě to nechal spočítat a nevím, co bys mi do toho. Ano, pro zajímavost, já nejsem Kubíček. Už máme 3 kily. Jde prkínka. Headshot. Neprkním. Co? Neříkej on mě, že mě zabije blbý spy. I kdyby mi dal. Ale. To nikdo nebude komentovat. Jinak mohl bych jít na server, na můj oblíbený. A to je MVM? Ne. Orange 3x6. Když dáš Rocket Jumper, můžeš tam Rocket Jumperovat, máš tam samý kryty. Tak já ti dám rychlost, kámo. Aha, tak... No, tak to se... Schovat. Hodík! Tak ty vole, já jsem dneska nějaký noob, já si vemu shortstop, jak mi to s ním půjde. Já jsem jí Baby Facebuster, nebo jak se to jmenuje. A tam ty nemám žádný. Já jsem si koupil Spycycle, který jsem si nakonec jenom vykraftil. Protože jak... Je ta pistol dobrá? Tady shortstop. Budeš krvácet, spajníku. Počkej, proč mám tohle? Počkej, takže tohle a tak. Dobrý. Asi hodně dobrý. No, až zase tak hodně, ne, ale... Sice to má jenom 4 ráže, jakoby... No. To jsem zvědavý, jestli se dneska překlenám a dost... Docela dost tím zabíš. Pojď. Zůstaň si, radši tady. Jo. To zkoušíš. To Tomislav někdo našel. Toho já jsem si vykraftil. Hej, vidíte, já jsem si Ty jsi vykraftil skoro všechno. No. Dajte, už je zabije. No nevíš. Tak jo. Kdybych to nedělal jak Vulk, tak ještě dáme 5 minut. 5 minut, no. Jestli se může zeptat, kolik natáčím? Ne. Kolik natáčíme minut? No. Už natáčíme 10 minut. Jo? Tak v 4 hodiny budeme natáčet.
Vidíte? Takže ještě 5 minut. Oh. Ne! Ne. Dej si schválně potom náhodný. Jo, hej. Náhodně. Tak ještě jednou náhodně. Jo, Magic. Magic. Teď jsem teď s Magicem. Archimede. Ještě na. Oa, rozrýme heavyho. Už si mě všim. A to je problém. Spajnek. Spaj. To spaj asi není, ne? Jo, je. Vyjazdo. Jo. Ne. No. Protože ten doma má najít, jsem nemohl. A můžeme třeba ještě potom nahrát Fischl. Určitě znáte lidi Fischl. To je... To už moc nebaví to Fischl. Můžu se zeptat, Kubo, jaký máš level? 12. 12? Docela dobrý. To máš ty. 13. Pick up your hand. Ej, tady jsou skoro všichni spajové, tady nikdo není nic jiný než ten. Tady není nikdo žádný frajer. Koukej, všichni blbosti, jediný medic, já jdu teda za... Medika? Demona. Demon. Tak nejsi správný demon. Bo? Hača, hača, mača. Tak, máme si modré pil. Půjdem. Kdy už se skoro trefíš? Jo. Nemám si brahlápa. Můžeš se zeptat, kolik máme kilů? 11. 11, dobré. Dobře, jo. Pojď sem. Ne. Aha, neviděl jsem se drinu. Bonk Atomic Punch. Jo, já nevím, za jakou mám jít, tak já jdu za skuta. Ale ještě 2 minuty. Já tam jdu dolů pomoct. Sekáček vám řeknu, že je úplně na prd. Jak to? Proč myslíš? Aha. Protože dlouho se nabíjí a stejně blbě se trefíš a ta pistolka toho má víc než to Madmil. Tak bych vám, když tak mohu ukázat můj druhý účet. Tam mám Bonk Atomic Punch taky. Máš druhý účet ještě, jo? Já mám tady to a Skorpion. A za jaký se ti hraje líp? No tak, když tady jde... Aha, škoda. Ještě minutu. No, tak my už se s váma teda rozloučíme. Tak jo, díky za shlednutí tady toho videa, dejte like, dislike. Ne, dislike, ne, odběr. A jestli se vám na tom něco nebude líbit, tak to napište tam dolů pod to video. Do komentářů. Tak čauky. Loučí se s vámi Dancek na 3-4 a Kuba. Čau.